Mravenci už pracujou, holky stupně zkracujou, slunce svítí, let je tenký. Jarovenci pod kolenky. Jaro, jaro, je to v suchu, zima už nemůže. Zima už nemůže. Stoupá, stoupá, plocha vzduchu a míza do růže. A míza do růže. Povídám jaro, je to v suchu, vichry už nedujou. Vichry už nedujou. Nahlas, nahlas, nebo v duchu, lidi se radujou. Lidi se radujou, stromy se radujou. Stromy se radujou. Keře se radujou. Keře se radujou. Ryby se radujou. Ryby se radujou. Se radujou, kameramani se radujou, všichni se radujou, osvětlovači se radujou, všichni se radujou, a zvukaři se radujou, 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 diváci se radujou, všichni se radujou, a v porotě se radujou, všichni se radujou, a u čuldu se radujou, všichni se radujou, a všichni lidé v Karuzu se radujou. Vladimír Benda a dcera Lucie. Teda, já jsem se radoval. No, já jsem se tak radoval, já jsem stál i na hlavě. To bylo nádherný. Kdo z vás tu choreografii vymyslel? Já. Ty se raduješ taky. Prosím tě, Lucinko. Poslouchal tatínek? Jo. No, já ho pozoroval, jo. Ale občas to flákal, ty kroky. Když jsi uleboval, jako, toho musíš ještě trošičku vzít do práce. A vy jste psal, to by mě taky zajímalo, vy jste popsal, jak ten klip má vypadat. To jste si všechno vymyslel vy? Ano, to jsem si... Lucinka neradila? To ne. Ne, Lucinka měla na starosti tu choreografii a vy obrazovou složku. Ano, ten scénář. Scénář. Ty ráda vyprávíš vtipy, viď? Řekni nám nějaký. Jedou dva policajti k autem a uvidí semafor a... Je červená a oni říkají, to je hezká. Potom je oranžová, ta říká, to je ještě hezčí. Potom je zelená, no to je překrásná. Potom je červená a oni říkají, to už jsme viděli, tak jedem. Takže Vladimír Benda a dcera Lucie. Písnička Jaro dělá pokusy, to na nás udělal velký dojem, koukněte se třeba na mě, nebo na skupinu Maxim Turbulence, to už na nás, to Jaro dělá pokusy asi 30 let a takhle to dopadlo, jako. Je to hrozné. To je Jaro. A nepotřebovali byste choreografku? No to bychom potřebovali, protože ta choreografie byla opravdu, jako, musím říct, vynikající. Dělali by si práci u takhle velkých chlapů? Možná. My tančíme jako sochy z velikonočních ostrovů, takže s náma se dá dělat cokoliv. Takže jo, já určitě dávám teda 9 zase. 9, Panča za 9. Barbora. Já jsem opravdu asi na špatném místě tady, protože mě takové to soutěžení, já to vůbec nezvládám někomu rozdělovat body za... Já bych tam nevlezla ani za peníze, ona to šla mi zadarmo, že jo, nechápu. Ale ještě mě překvapilo, jak teda Lucka úžasně intonuje i při té těžké choreografii, kterou si sama na sebe spískala. A to by málo která moje kolegyně takhle zvládla, takže já za 9, no. Bára Hrzánová za 9. Ivo Jahelka. Tak já myslím, že rodinné duo nám poskytlo komplexní audiovizuální zážitek ze vším všudy, ještě dokonce okořeněný humorem, což já zvláště oceňuji, takže jednoznačně 9. Ivo Jahelka, 9 bodů. Vladimír Benda a dcera Lucie.